Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravené nové zprávy. Město Český Těšín ocenilo v pondělí 30. října osobnosti, kterých 10 osobností bylo letos oceněno, se dozvíte v dnešní první reportáži. Oceňování osobností města se, jak je dobrým zvykem, konalo v čítárně a kavárně Avion. Oceněny byly osobnosti v různých oblastech svého působení. Tak je to různorodé. Je to jak z oblasti sportu, tak z oblasti kultury. Dneska jsme tam dali i z oblasti podnikatelské a z celých všech těch věcí, které tady ve městě jsou, lidi si vážíme za to, co pro město dělají. Já si myslím, že má to tradici, tady to oceňování osobnosti, a věřím, že to bude zase pokračovat a vždycky se určitě najde někdo, kdo si to ocenění zaslouží. V oblasti sportu a tělovýchovy a také propagace města byl oceněn hokejista Gabriel Šturc. Za nějž z důvodu zahraničního působení ocenění převzala jeho matka. Ve stejné oblasti pak byl oceněn ještě florbalový tým Gymnázia Josefa Boška, který obsadil druhé místo mezi více než 700 celky ze středních škol v České republice. V oblasti sportu a tělovýchovy byl pak také oceněn 28-letý Václav Hečko, který je aktuálně reprezentantem České republiky v parahokeji. Od malička jsem jako zdravě hrál hokej, začínal jsem v Českém Těšíně, takže od třetí třídy zhruba. Teďka mě je 28 a parahokej hraju zhruba 4-4,5 roku. Pořád se můžeme zlepšovat, doháníme tu špičku toho ledovce, to znamená Ameriku, Kanadu, a zatím jde vidět velký pokrok, co se udál za poslední 4 roky, zhruba 3, takže jsme nadšení, že už to máme na dosah. Mezi oceněnými byl také významný českotěšínský architekt Česlav Mendrek. Jehož tvorba je spojena například s tak ikonickými stavbami, jako je čítárna a kavárna Avion. Ocenění si skutečně považuje. Je to především takový vděk městu, protože jsem takový lokal patriot a hodně si toho vážím, to je první věc, a druhá věc taky podív, vlastně ještě pár let do penze je, takže zrovna teďka, ale jinak především vděčnost. Za působení v oblasti mimoškolní výchovy a vzdělávání v rámci skautské organizace na území města Český Těšín byl oceněn Krištof Mitura. In memoriam byl pak oceněn bývalý předseda oblastní rady Těšínské oblasti Matice Slezské Lubomír Matěj. Za zásluhy v oblasti propagace města Český Těšín byl oceněn Milan Čierný, zakladatel skupiny Český Těšín, křižovatka historie a současnosti. Pro své ocenění si pak z důvodu zdravotní indispozice nemohl fyzicky přijít Zbyšek Ondřeka, ředitel muzea Těšínska. Mezi oceněnými pak byli také zástupci významných firem. Šlo o Jaroslava Drahoše, spoluzakladatele tiskařské společnosti Finidr, a také Gustava Kotajného. Ten působí v zemědělství, ale také v rámci spolkové činnosti a společenského života. My jsme před 30 lety založili takovou tradici setkávání občanů na Velikonoce a Vánoce, a to se velmi ujalo, a v řadě obcí, snad ve 20 obcích pod Beskydama, tady tu tradici přejali a mám z toho radost. Jsou zapojení starostové, faráři, učitelé, ředitelé škol, a ta společnost se setkává, protože ty kulturní domy po změně systému zely prázdnotou, tak my jsme si s rodinou řekli, že musíme něco dělat pro lidi. Je to taková příležitost, děti se naučí vystupovat. Hlásili mi i ty ředitelky škol, že vlastně právě ty děti, které na těch našich akcích vystupovaly, dnes řídí Akademie školní v Těšině, tak to mám o to větší radost. Všem oceněným gratulujeme a přejeme mnoho energie do další realizace v rámci svých oblastí. Po více než roce předal v pondělí 30. října zhotovitel městu zrekonstruovanou nádražní ulici. O tom, co všechno se dělo během poslední fáze oprav, nás informoval místostarosta Jan Pekař. Během rekonstrukce nádražní ulice se museli obrnit trpělivostí jak chodci, tak řidiči. Nyní už je doprava opět bez omezení. V závěrečné fázi nejen pokračovala rekonstrukce, ale také se řešily nedostatky. Opravil se přechod, kde bylo předtím bohužel zvoleno špatné technologické řešení už v rámci projektu, takže je přechod opravený, plus je přesunutá zastávka tak, aby nedocházelo k tomu zhuštěnému zastavování autobusů, tak jak tomu bylo. Bude tam zvlášť zastávka pro výstup před přechodem a pro nástup za přechodem, s tím, že tato zastávka bude samozřejmě krytá. Dále se vytvořil kruhový objezd, byl všude vylitý nový asfalt a poslední práce, které probíhaly minulý víkend, tak to bylo barevné značení tohoto kruhového objezdu, čímž teprve dochází ke změně organizace dopravy.
Nový kruhový objezd nahradil původní křižovatku, která ale nepatřila k výrazně problémovým dopravním místům ve městě. Kruhový objezd vychází ze studie, která říkala, že vlastně realizací kruhového objezdu by se měla sklidnit doprava, zároveň by měla být doprava plynulejší a bezpečnější. Samozřejmě, když se nějaká křižovatka dělá nově, tak je to spojeno s instalací novějších a přísnějších bezpečnostních prvků, jako je třeba osvětlení. Problémovým úsekem po rekonstrukci byl přechod pro chodce, propojující nádražní budovu s autobusovou zastávkou. Součástí vlastně rekonstrukce toho nešťastného přechodu bylo i přesunutí lampy, kde bylo, já si myslím, správně vytýkáno, že ta lampa prostě byla v cestě, jakoby přirozeném pohybu těch chodců, takže ta byla přesunuta na druhou stranu, kde nevadí, a zároveň jsou splněny všechny podmínky co nutnosti na svícení toho přechodu z hlediska bezpečnosti dopravy. Rekonstrukce nádražní ulice trvala několik měsíců. Poslední etapa oprav byla ale výrazně kratší oproti původním plánům. Ten poslední úsek se podařil velmi rychle zrealizovat, bylo to nějakých necelých 5 týdnů, s tím, že dokonce tu plánovanou totální uzavírku jsme zkrátili z týdne na asi 2,5 dne, takže tam nám samozřejmě přálo i počasí. A musím velmi pochválit interakci našich úředníků, kteří stavbu za nás dozorovali, a realizační firmy. Nebyly tam žádné problémy, kdy to šlo, vzájemně jsme si vycházeli vstříc, a myslím si, že to je důvod pro to, že se to povedlo realizovat tak rychle. Oprava nádražní ulice byla aktuálně poslední velkou rekonstrukcí silnice ve městě. Do konce roku Český Těšín už neplánuje žádnou zásadní renovaci silnic na jeho území. Čtvrtý ročník střední školy bývá spojován s výběrem dalšího studia či pracovního uplatnění po maturitě. Studenti Českotěšínské obchodní akademie se mohli v minulých dnech dozvědět, jaké jsou možnosti působení u policie České republiky. Na nádvoří obchodní akademie Český Těšín se sešli všichni zdejší studenti čtvrtých ročníků. Navštívit je se svým programem dorazila více než 10 policistů z různých oddělení. Na zdejší střední škole realizujeme akci s názvem Policistou na zkoušku. Jedná se o takovou trošičku náborovou akci, která je určená maturitním ročníkům, to znamená zdejším čtvrťákům. Ti dnes budou mít možnost vyzkoušet si na nečisto fyzické testy pro přijetí k policii České republiky. Pokud těmito testy projdou, pak dostanou od nás certifikát splatnosti 1 roku, a pokud se ten student potom rozhodne po maturitě nastoupit k nám a posílit naše řady a stihne se přihlásit v době platnosti certifikátu, už nemusí dělat fyzické testy a rovnou ho čekají pouze psychotesty a zdravotní testy. Obecně se v posledních letech mluví o tom, že klesá fyzická zdatnost u dětí a mladých lidí. Možnost vyzkoušet si fyzické přijímací testy k policii tak může být ukazatelem, jak na tom právě studenti jsou. Z čeho se skládají takové fyzické testy? Je tam člunkový běh na 4x10 metrů, kliky, celomotorický test a končí to během na 1 km. I hned jenom přichází a vyzývají ho. Policie, vedem za kora! Stůj! Okološte nůž! Užívám kasér! Vzhledem tomu, že nepoužil nůž, policisté použili sazotvorného prostředku, který mu nastříkali do oblasti obličeje, aby ho spacifikovali. Muž poté to ten nůž odhodil, protože v tu chvíli už není schopen útočit. Kromě toho na studenty čekaly zajímavé a ve většině případů velmi akční ukázky práce různých útvarů policie České republiky. Máme samozřejmě připravený pro studenty doprovodný program. Jeho účelem je vlastně přiblížit naši práci těm studentům, aby jsme je trošičku nalákali, takže máme tady připravené pejsky, respektive psovody, kteří ukážou výcvik služebních psů, a poté tady budou dynamické ukázky našeho oddělení hlídkové služby. Policisté z tohoto oddělení budou zajišťovat nebezpečného pachatele ve 3 různých modelových situacích, a také tady máme připravenou přednášku, kde dopravní policisté a policisté z obvodních oddělení přiblíží svoji práci, a mimo jiné tady máme ukázku i naší techniky a naší výzbroje. Akce se na Českotěšínské obchodní akademii konala poprvé. Vedení školy si ji však velmi pochvalovalo. Studenti jsou rádi za každou ukázku práce, kterou by mohli vykonávat po vykonání maturitní zkoušky, a lákadlem určitě je to, že si dnes mohou vyzkoušet právě fyzické testy, a někteří, kteří uspějí, budou potom moci být přijati právě ke studiu na policejní škole. Po maturitě na obchodní akademii nastupují studenti nejčastěji ke studiu na některé z ekonomických fakult nebo právě hledají již pracovní uplatnění. V tomto směru je jim škola velmi nápomocná. Našim studentům nabízíme různé typy přednášek, workshopů, exkurzí, kde se můžou podívat, kde by vlastně mohli po maturitě studovat či pracovat. A ve škole působí kariérová poradkyně, která se snaží našim žákům zprostředkovávat různé nabídky vzdělávání, práce.
To, kolik studentů se rozhodne aktivně zúčastnit dalších částí výběrového řízení k policii České republiky, uvidíme až po jejich úspěšném vykonání maturitní zkoušky. Vedení školy již nyní plánuje, že by ve spolupráci s policií České republiky rádo pokračovalo i nadále. V sobotu 21. října odehráli fotbalisté Českého Těšína 12. kolo v rámci podzimní části krajské ligy mužů. Tentokrát hostili na domácím hřišti mužstvo z Pusté Polomy. Přestože byl tabulkově soupeř pouze o dvě příčky výše, výsledkově místním hráčům slušně naložil. V podzimní části krajské ligy mužů se domácím fotbalistům celkově daří a drží se na horních místech tabulky. A ani proti Pusté Polomy neodehráli špatný zápas. Úvodní gól dal soupeř na konci prvního poločasu. V 61. minutě pak Pustá Polom odskočila o další gól na 0-2. V 70. minutě dostali domácí hráči branku z penalty a výsledek byl 0-3. Obránce Patrik Matušek nenechal českotěšínské hráče na nule a v 89. minutě vstřelil gól. Po dvou poločasech skončil zápas 1-3. Myslím si, že v dnešním zápase nevyhrálo lepší mužstvo, protože v prvním poločase jsme určitě byli lepší po všech stránkách. No, dali jsme góly, ale fotbal se hraje na góly, takže a na chyby. My jsme udělali víc chyb a kvalitní soupeř, který v této sezóně posílil mohutně, no, tak toho maximálně využil. Myslím si, že zaprvé mají konsolidovanou obranu, kde jsou kluci, kteří mají už zkušenosti z druhé ligy. Ano, a samozřejmě my jsme hráli oslabení trošičku, protože nám chyběli asi tři hráči ze základní sestavy a tohle to rozhodlo prostě. Stejný dojem ze zápasu jako trenér, tedy že byli v prvním poločase lepší, měli také hráči. Fotbal se ale hraje na dvě části. Vytvořili jsme si šance, myslím si, že to klidně 3-1 mohlo být, poločas jsme mohli vést úplně v pohodě, ale bohužel neproměnili jsme šance. Dostali jsme dvě minuty před poločasem gól a druhý poločas jsme nechytli úplně za patě si a dostali jsme další gól, který nás už asi položil. Čím to je, že ta přestávka vás jako rozhodila a vyhodila z toho tempa, tak jak jste předtím byli lepší, tak v té druhé polovině už to tak nebylo? Nevím, myslím si, že jsme to asi víc otevřeli, snažili jsme se dát gól a tím jsme jako umožnili soupeři pronikat do naší obrany a vytvořit si více šancí. Je to škoda, podle mě první poločas jsme byli lepší tým, dostali jsme zbytečný gól, když to tam jako rozhodčí přerušil, tak každopádně to musíme dohrát takové věci a gól do šatny je těžké, no pak druhý poločas už se těžko hrálo, když dostanete gól do šatny. Dneska se i docela faulovalo. Ovlivní to podle vás ten zápas pak? Jo, tak dostali jsme červenou, to určitě ovlivní zápas. Těžko se pak hraje, když ještě prohráváte a hrajete vlastně o jednoho míň. Fotbalisté mají odehranou téměř celou část podzimní sezóny, ve které se svými výsledky rozhodně nestáli v koutě. Samozřejmě spokojenost může být jako s umístěním. Můžu říct, že nejsme spokojeni s defenzivou celého mužstva, protože oproti loňské sezóně dostáváme strašně moc gólů. Zase na druhé straně ty góly dáváme, no, takže ty body sbíráme, ale prostě někdy to tak vyjde, že ta obraná část nebo ta obraná fáze je špatná a je to vidět potom na těch gólech a navíc soupeř každou naši chybu potrestá gólem. No, tak mohlo to být lepší určitě. Máme tam zbytečné ztráty za mě. Minulý týden vlastně v Jakubčově jsme prohrali zbytečně, doma taky remízy, které nemusely být. Mohli jsme být asi výš, no, nebyt tohohle. Nevím, jak tomu zabránit. Dostáváme za mě strašně zbytečné góly, no. Asi jsme to možná i čekali jako lepší, ale nemyslím si, že to je úplně špatné. Pořád se držíme nahoře tabulky a pár bodů možná jsme zbytečných ztratili, ale jedeme od zápasu k zápasu a snažíme se uhrát co nejvíc bodů. Fotbal je týmový sport. Přesto pokud mančaft dostává hodně gólů, nabízí se otázka, zda to není chyba brankáře. Golman je ta poslední instance, ale v dnešním zápase si myslím, že golman za ani jeden gól nemůže, protože všechny góly byly skoro tváří v tvář. Jo. První gól vlastně vyrazil, zachránil. První situaci dorážka, to už bylo těžké. Druhý gól z 20 metrů trefí k tyči přímo, jako to byla krásná střela umístěna. No a třetí gól, že to šlo jako nechytatelně přes zeď. Jo. To je těžko. Něco s tím udělá ten golman. Českotěšínské fotbalisty už čekají pouze tři zápasy do konce podzimní části a pak bude zimní přestávka. Byli bychom rádi, kdybychom zůstali kolem toho čtvrtého místa, možná nahoru. Jo, otázka postupu, to neřešíme vůbec, protože víme, v jaké situaci jsme a jsou tady kluby, které mají to zázemí a finanční možnosti daleko větší než my. Takže my bojujeme, snažíme se čeřit vody, jo, kluci odvádějí maximum, co můžou a já jsem spokojený a samozřejmě, kdyby bylo těch bodů víc, tak by bylo ještě lepší. Podpořit hráče na předposlední domácí zápas můžete už v sobotu 4. listopadu. Jejich soupeřem bude tým z Krásného Pole, který je právě naopak než Český Těšín v dolní části tabulky.
Letošní těšínský folklorní podzim se blíží ke konci a jeho závěr bude patřit dětskému krojovému bálu, který se uskuteční v sobotu 4. listopadu v Pink Aréně. Třetího ročníku přehlídky dětských folklorních souborů se zúčastní Úsměv z Opavy, Zespou pěšní i Taňca z Češina, Olšinka z Orlové, kapela Polana z Jablunkova a Domácí slezánek. Kulturní a společenské středisko Střelnice v Českém Těšíně pořádá ve čtvrtek 9. listopadu představení Úsměvy Jaromíra Hanzlíka. Akce začíná v 17 hodin. Kromě divadelních a filmových historek z více než 50leté herecké práce pana Hanzlíka dojde i na autogramiádu knih nebo dotazy samotných diváků. V úterý 7. listopadu se v kulturním a společenském středisku Střelnice v Českém Těšíně bude konat show Silné řeči. To nejlepší ze slovenské stand-up scény představí během celovečerního vystoupení například Tomáš Hudák nebo Jano Gordulič. Akce začíná v 19 hodin v hlavním sále. To je pro tentokrát už vše. Opět za týden se na vás budeme těšit s novými informacemi. Na viděnou.